Já vás tady dneska večer vítám na workshopu domácí, přírodní a hlavně veganské drogerie. Já jsem ráda, že jsme se tady zase sešli po roce a mám pocit, že některé z vás jsem i viděla loni, ne? Je to tak? Byli jste tady někteří? Nebyli. Tak super, protože to téma je trošku podobné, jsou tam nějaké vychytávky, ale dobře, že to pro vás bude nový. Já jsem Agáta, jsem z kosmetiky Hrou. My vlastně vyrábíme domácí přírodní kosmetiku. V zásadě až na použití třeba včelího vosku máme všechno rostlinného původu. Na našich webovkách najdete spousta receptů, máme tam i e-shop a děláme hlavně kurzy. Takže vlastně okoukáte, případně nakoupíte a vyrobíte doma. Drogérka je docela téma, ke kterému se, pokud řešíte kosmetiku, tak většinou tak nějak intuitivně pak přejdete na to, že to, co nechcete patlat na sebe, nechcete mít ani v té domácnosti. Takže většina je takový trošku přirozený jak posun. Aspoň pro mě to tak na začátku bylo, že první přišla ta kosmetika, kterou jsem začala řešit, a pak už přirozeně vlastně jsem přešla i k té otázce té drogérky. Já bych se ještě na začátek, než se pustíme do nějakých těch tipů a triků a receptů, dala takový společný brainstorming, co je vlastně špatného na té kupované drogérce, na té běžné drogérii. Střílejte, zkuste to. Ještě jednou? Testuje se na zvířatech. Taky určitě, testování na zvířatech. Barviva, to už jsou ty konkrétní látky. Jo, určitě. To je třeba pro mě hodně velký téma, protože se snažím o co nejméně obalů a o co nejméně plastů. Takže pro mě třeba téma plastových obalů je bylo jedno z nejdůležitějších. Taky. Účastní její výroby je problematické. Může být, určitě. A na, co třeba? Spousta chemikálií. Když už jsme u těch látek, co nevíme, co jsou, víte, jaký tam třeba jsou, který nám můžou vadit? Co je to nejhorší nebo nejdráždivější? To může být určitě nějaká skupina látek. Většinou to jsou konzervanty. To byla jedna z těch skupinek látek, které jsou takový jedny z těch opravdu nejdráždivějších. Další. Většinou, když otevřete tu skřínku, tak na vás jako to bouchne úplně, ta vůně. Většinou to jsou ty syntetické vonné látky, které jsou hodně, hodně takový agresivní. Ještě něco dalšího. Pak je tady taková velká skupina látek. Někdy se označují jako tenzidy, sulfáty. Jsou to vlastně látky, které mění povrchové napětí vody, dělají bublinky, pění to, čistí to. My jsme si zvykli za nějakých posledních třeba 50-100 let, že všechno hrozně pění. A když to nepění, tak máme pocit, že to jakoby neumývá. Což tak samozřejmě úplně není. Ale tady ta skupina látek je hodně silná, vyvolává často alergie a bývá zařazena do těch jakoby nejdráždivějších látek vůbec. Většinou se to označuje na těch výrobcích jako SLS. Říká se jim SLS-ka. Jsou to nějaký deriváty, sulfáty. Většinou jsou sulfit něco. Takže to jsou ty, většinou ty nejdráždivější látky. Co dalšího ještě? Napadne vás něco? Většina tady ty látky, které jsme tady říkali, co jsou ty konzervanty, vonné látky, potom tady ty tenziny nebo ty sulfáty, nejenom, že dráždí nás, vyvolávají ty alergie, my je vdechujeme, dráždí nám sliznice i kůži, tak většinou nejsou ani odbouratelný v přírodě, takže vlastně splachujeme a není jako jiná cesta, jak se jich zbavit. Další věc je, že musíme třeba to schovávat třeba před dětma, před zvířatama a podobně. Když se dostaneme k té ekologické drogérce, tak ta má samozřejmě taky několik velkých ale. Dáme dohromady, jaký, co tam může vlastně být nesnadného na té ekologické drogérce. Když si teda už jako řekneme, že teda nebudeme používat tu chemickou, když nepůjdeme do té drogérky nebo do té kuchyňky, tak nebudeme používat tady to a přesuneme se na tu ekologickou, tak tam máme několik takových velkých ale. Je to za velké množství, které není tam tak dlouhá dopakovaně.
To bych řekla, že platí asi víc u kosmetiky možná. U té drogerky podle toho asi na co narazíme, co používáme. Většinou, když pak přijdeme do té drogerky, chceme si koupit nějaký ekologický jarní nádobí, zjistíme, že většinou ta cena je poměrně vysoká. A pokud ji nemáme bez obalu nebo stáčenou někde, tak máme pořád to stejné množství obalů zase. Takže platíme za to ještě víc a vlastně ty obaly nespotřebováváme, máme je tam pořád. Co dalšího? Musíme počítat s tím, že pořád pracujeme s nějakými chemickými látkami. Pořád s tím pracovat vědomě. Přestože třeba nemám doma savo, tak mám doma spoustu jiných věcí, na které dneska tady narazíme. A je potřeba jenom vědět, že pořád je to nějaká chemikálie. Sice to není tak agresivní, ale přesto jenom pracovat s tím trochu vědomě a vědět, na co to používám. Super. Obaly stejně nějaký máme, i když se je snažíme recyklovat, ale musím přiznat, že mám pocit, že jich je o dost míň. Což je pro mě třeba velký bonus u té domácí drogerky. Ještě je tady jedno velký ale, a to, že ne všechno jde samozřejmě tak snadno vyrobit. Většina té domácí kosmetiky i drogerie je velmi snadná na výrobu, ale jsou věci, dopředu říkám, že ne všechno je úplně tak snadný. A narážím nejčastěji na jar například. Dostaneme se i k té receptuře, ale je to věc, u který slevuju a kupuju si ho. Kupuju si ho buď to stáčený, nebo třeba v nějakém velkém barlu, nějaký ekologický. A je to taková moje cena za to, že když si miju to nádobí, tak chci, aby to dobře pěnilo a dobře odmašťovalo. A zatím jsem ještě nenašla domácí ekologický recept, u který bych si řekla, jo, ten je super, takhle ho hádáme na stránky a máme super jako recept na jar. Zkoušeli jsme ho několikrát a vlastně nikdy jsme se nedostali k tomu, že jako tohle vlastně prezentujeme. Většinu těch věcí, jak tady zaznělo, že ta domácí drogerka není testovaná na zvířatech, tak my to testujeme většinou sami na sebe, než ten recept jako vypustíme. Tak ze sebe děláme takový pokusní králíky napřed. Super. Ještě jedna věc je, že ta domácí drogerka samozřejmě nefunguje na principu zbavíme se 99,9% bakterií. A vlastně to ani není žádoucí, nechceme být jako ve sterilním prostředí. Přestože si vyrobíme nějaké dezinfekční prostředky, tak to na tady tom principu nefunguje. A většinou to samozřejmě nevoní tak intenzivně a tak dlouho a většinou to tolik ani nepění. Ale ukážeme si nějaké náhražky a jak ne i na tu vůni a i na to pěnění vyzrát. Já bych přišla už pomalu, máte k tomu ještě nějaké nápady nebo dotazy? Tak já přejdu přímo k těm ingrediencím. Já mám vlastně tady připravených nějakých takovou skupinu třeba nějakých 5-6 ingrediencí a vlastně jejich kombinací a různými poměry pokryjete téměř všechno v té domácnosti, co potřebujete umít. Buď to jsou to výrobky, které si přímo před tím úkladem smícháte, anebo je máte už jako předpřipravený předem. Záleží na tom, jak kdo je pohodlný, jak kdo rád vyrábí a patla. Ale víceméně to, co tady ukážu, tak běžně doma používám a pokrývá mi to vlastně skoro všechno, kromě toho jaru, který jsem třeba vyjmenovávala. První taková jedna za mě úplně zásadní látka je jedlá soda. Určitě s tom máte někdo zkušenost. Používáte ji v domácnosti na úklid? A na co? Do záchodu. Nasypete přímo do záchodu. Do odpadu. Čistý odpad. Na praní používám prací sodu. Jsou to dvě malinko jiné látky. Ta prací soda, ještě se k ní dostaneme, ale jako získává se z té jedlé sody, ale to má malinko jiné složení. Na zuby. Jo, to je dobrý upozornění. Jedlá soda je vlastně, já vám takhle pošlu, je to bílá neurčitá látka, klidně si ji pošlete, bez vůně. Jedlá soda je silný detergent, to znamená, že má silné čistící schopnosti. Je přímo nějaká škála jako detergentů nebo té síly čistící. Má několik jako důležitých vlastností. Používá se, můžete se setkat i z recepty třeba na vlasy, na zuby. A tady bych jenom dala právě to upozornění, že tím, že právě
je detergent, je jakoby čistící, může být i velmi dráždivá a pro některý lidi, kdo má třeba citlivější kůži nebo sliznici, i hodně dráždivá a při tom čištění zubů můžete dojít až krvácení dásní. Takže tady nedoporučuji třeba víc než jednou týdně. Jo. A mám i hodně abrazivní, takže to způsobuje. Jo, jo. Určitě. Takže u tady toho upozornění bílý zuby určitě můžete vyzkoušet, ale jenom menší množství a když tak jednou za čas. Není to věc na každodenní péči. To stejný třeba na vlasy. Recepty. Když se vrátíme zpátky k té drogérce, bylo tady na čištění odpadů. Na co ještě dalšího se dá použít? Jo. Zachytává pachy. To můžeme využít na několika místech v domácnosti. Můžete si dát třeba mističku s jedlou sodou čistě do ledničky. Funguje skvěle. Nebo odpadkový koš popelnice můžete posypat. Další je například koberec. Za předpokladu, že tam samozřejmě zase nejsou zvířata, nebo tětit můžete posypat, když tak smetákem jakoby zatřít dovnitř a po nějaké době vysát. Jedlá soda a další tyhle si podobné sypké látky, které se tady ukážeme, mají takovou vlastnost, že pohlcují vzdušnou vlhkost. Takže je dobré je mít uzavřený v nějaký vzduchotěsný nádobě. Ale při tom čištění toho koberce to zase můžeme využít, že ona na sebe natáhne ty věci a pak to jenom vyluxujeme. Další věc je, v tom pohlcování pachu můžete si vyrobit hodně snadno pytlíčky do bot. Dáte třeba lžíci jedlé sody do nějakých sáčků na čaj. Já mám doma třeba i nebělené kávové filtry. Takže do jakýchkoliv takových sáčků dáte lžíci sody, dáte tam kapičku dvě nějaké esence, kterou máte rádi, máte doma, zavážete gumičku a máte takhle dva sáčky do bot. Další věc je, že ji můžete použít i jako písek. Když tam přidáte malé množství vody, aby vám celá nevyšuměla, tak můžete použít třeba na vanu a podobně. Můžete ji použít taky ve všech škvírách a místech, kam se nemůžete normálně dostat. Tím, že právě ona začne šumět s tou vodou, tak vám ta špína vyšumí, nemusíte se nikde s ničím drhnout. A já ji ještě ráda používám na všechny hřebeny, štětce, štětce na líčení. Třeba těch hřebenů mám doma víc. Kdo jste třeba znáte noupu metodu? Určitě. Tak kdo jste třeba noupu, tak hodně často češeme ty vlasy. Takový ty kančáky a ty husté hřebeny nebo ještě se na líčení, tím jdou krásně vyčistit. Víceméně to nám všechno do jedné misky, zasypu to tou sodou a zaliju horkou vodou a ono to všechno vyšumí. A už se s tím nemusím vlastně nějak dál drhnout s těmi kartáči. Jak používáte do toho odpadu tu sodu? Jo. Ještě to zopakuju pro všechny ostatní. Nasypat do odpadu jedlou sodu, nechat jí chvilku působit. Dávám tam většinou kopeček a kolik se tam toho vejde. Nechám to působit, zaliju octem, začne to šumět, nechám to opět působit a nakonec zaliju horkou vodou. Je to super prevence, je to i dobrý na protažení toho odpadu. Mám vyzkoušeno, že je dobrý mezi tím mít tu pauzu a nechat to působit. Když mám takový to hop, hop, chci to urychlit, tak to nemá takový efekt. Když tam dáte mezi tím ty pauzy, kdy to opravdu prožere tu špínu, tak to funguje mnohem líp. Takže tady ty věci neuspěchat. Tím se dostáváme ke druhé ingredienci, ocet. Na co všechno je v domácnosti ocet dobrý? Na praní, někdo říkal, určitě. A proč se používá na praní? Ještě jednou, prosím. Jo, jo. Nikdy jsem to neskoušela na skvrny, přiznám se. Kypřící prášek, což je vlastně v zásadě jedlá soda, tak určitě. Dává se tam ještě z více jiných důvodů do toho prádla? Jako váš? A udržuje barvu a já držím barvy. Jo, udržuje barvy. Určitě si všichni pamatujete batikovaná trička. Dává se tam ocet, on stabilizuje barvy, takže je skvělý na barevné prádlo.
Proč se dává do té aviváže? Jo, proč se vůbec používá, změkčuje vodu? Jo, to je ono, změkčuje vodu. Takže nejenom, že stabilizuje barvy, ale změkčuje vodu. Což pak můžeme využít třeba i do kondicionéru na vlasy. Když si dáte třeba do sklenice vody lžíci nebo dvě octa a po mytí si opláchnete, nesmrdějí ty vlasy. Jakmile uschnou, tak ten ocet vyčpí. To stejné platí u toho prádla. To prádlo nesmrdí potom po octu. Používá se ještě z jednoho důvodu. On vlastně bojuje díky tomu kyselému složení proti vodnímu kameni a plísním. Takže vám pomůže tu pračku i vyčistit od zbytků toho pracího prášku. Takže má vlastně takový trojitou vlastnost při tom praní prádla. Změkčuje vodu, stabilizuje barvy a odstraňuje zbytky prášku a čistí od vodního kamene celou tu pračku. Ocet dál můžete využít kdekoliv v domácnosti, kde pracujete s vodou. To znamená všechny nerezové kohoutky, ten odpad. Kdo máte myčku místo leštidla, do té přihrádky si vystačíte s octem. Ještě někdy dál používáte ocet? Na podlahy, tím vytírám podlahy. Lino pravděpodobně, nebo nějakou dlažbu. No, určitě taky. Čistí a dezinfikuje. Tam pak záleží, jakou máte podlahu. My se dostaneme i třeba ke dřevěným podlahám. Ocet vůbec není vhodný na dřevo, je příliš agresivní, takže na dřevo určitě ne. Na lino, na dlažbu super, ale na dřevo bacha. Tam si dáme i jiný recept na dřevo. Ještě ho využijete při leštění oken nebo vůbec při mytí oken. Můžete ho zkombinovat s nějakým alkoholem nebo jenom samostatně. Můžete dát kapičku třeba pomeranče, esence pomeranče nebo citrónu a nepotřebujete nic dalšího na mytí oken. Můžete si vyhrát i z poměry. Já ho většinou ani neředím vodou, můžete ho trochu naředit. Můžete tam přidat ten alkohol nebo jenom samostatně. S octem se dostáváme k prvnímu receptu, k té aviváži. Kdo z vás ještě nikdy neskoušel octovou aviváž? Tady slečna byla první, tak si pojďte vyrobit octovou aviváž. Recykluju starou lahev od vína. Najdete různé poměry té aviváži. Já většinou dávám třetinu až polovinu množství té sklenice, do které to dělám. Doma mám asi litr a půl a zbytek ředím vodou. Tak. Já bych dala tu třetinu až polovinu třeba zhruba sem toho octa. Ještě proč mám ocet v té plastové pecce? Před nějakou dobou ještě od nějakých slečence Zero Waste jsem zjistila, že ocet je tak laciná ingredience, že výrobcům se většinou nevyplatí ho dávat stáčený a ta plastová lahev je dražší než ten obsah v něm. Dneska už najdete i některé stáčené octy, někdo si vyrábí i doma. Já často, je to jedna z věcí, u kterých slevuju, dolít vodou a nechat tam třeba jenom třeba posem. Pokud víte o nějakém zdroji stáčeného octa, stačí úplně ten nejobyčejnější kvasný lihový, možná i škoda na ten úklid používat nějaký dobrý ocet, tak doporučuji si vzít stáčený. To nevadí. Tak to někam ulejeme. To je dobrý. Můžu poprosit jenom nějaký kerýmek? Já mám tady ukradnu jednu sklenici, můžu? Děkuju. To je dobrý. Takhle. A dávám tam esence. Je to na vás, jak si ovoníte vaší aviváž. Já tam dávám esence ty levnější, u kterých mě úplně nemrzí, že jich tam dám hodně a který mají zase výraznou vůni i potom vyprání. Dáme 10 kapek citronové trávy. Pět
5 kapek šalvěje a 5 kapek rozmaríny. Ty esence se v tom nikdy nerozpustí úplně. Vždycky protřepávám před každým použitím. Dávám toho většinou celou tu nádržku, na ten, celou nádržku jakoby na tu aviváž. Takže o něco víc, než byste dali tý gelový. A pak už stačí vždycky jenom protřepat. Já to pošlu a až to dojde zpátky, vraťte to slečně. Pošlu to o tebe, ať víš, co jsi vyrobila, jak ti to voní. Určitě. No, anglicky se váš řekne fabric softener, takže ono to má to, že to mělo změkčovat ty vlákna. A myslím, že se to používalo hlavně u nějakých svetrů a podobně. A myslím, že u těch umělotin, ručníky taky. Jo, a byly to ty umělotiny. A asi to taky je, že dneska se to možná víc používá na tu vůni. To se používá, když máte třeba starý silonky, tak nějak přes zimu, tak aby by se nerozlehly, takže se má možná vydat do těch obyvání. I to je možný. Tady to přiznám se, slyším poprvé, silonky tolik nepoužívám. Je to možný, je to možný. Ale jako původní použití bylo změkčovadlo. Ale na druhou stranu ocet také změkčuje, takže on do nějaké určité míry to nahradí, tu vlastnost. Ale netestovala jsem, jestli to bude měkčí svetr s tím nebo s tím. Ale myslím si, že původní jako primární účel byl změkčení těch látek. Děkuji za dotaz. Můžeme k další ingredienci. Je to alkohol. Mám tady nalitou obyčejnou vodku ze supermarketu. Většinou beru tu ve slevě. Pokud máte někdo samozřejmě zdroj nějakého jiného lihu, víte o nějakém stáčeném obyčejném lihu, myslím, že se říká stolní nebo nějak tak, tak taky doporučuji. Pokud nemáte, většinou to bývá ve skle. V supermarketu to seženete za 100 litr, doporučuji. Můžete poslat, je to opravdu vodka. Rád se využijem v domácnosti tu vodku, nebo jakýkoliv jiný alkohol. Kromě pití samozřejmě. Leštidlo. Tam bych možná bych řekla, že lepší leštící vlastnosti bude mít ten ocet o něco. Třeba ten nerezový kohoutky a podobně, a je to o dost levnější ingredience. Odmašťuje, jo. Poměrně silně odmašťuje a dezinfikuje. To je vlastně druhá, to jsou vlastně ty dvě hlavní vlastnosti. Zase je to látka, která se třeba nehodí na dřevo. Je poměrně agresivní na to. My si vlastně, já už jsem to, nechtělo se mi tahat celou tu vodku, tak jsem to přelila do tady toho sprejku. Je to na výrobu univerzálního čističe domácího. A je hodně na vás, jak koncentrovaný se ho budete chtít udělat. Můžete ho udělat úplně celý z vodky nebo celý z alkoholu. A dát tam právě zase pár kapek esence, nebo ho můžete naředit a udělat nějakou slabší variantu. Dát třeba třetinu té nádobky, do které to budete dělat nějakého sprejku, třeba třetinu alkoholu a zbytek dolít vodou. Já většinou dělám ty 2/3 až 3/4 té nádoby a zbytek dolívám vodou. Ten alkohol trochu rozpustí esence. Zase záleží, co tam použijete.
Já vás možná pomalu poprosím o navrácení té vodky. Doufám, že ještě tam nějaká zbyla. A zeptám se, kdo si chce vyrobit univerzální domácí čistič s alkoholem. Pojďte. Ahoj. Mám tady tak 3/4. Tak, teď vlastně ten recept je hodně jednoduchý, možná ještě jednodušší než z té aveváži. Dám tady 8 kapek pomeranče a 8 kapek týtríčka. K esencím se ještě dostaneme, jako k samostatné kategorii ingrediencí, které používám při úklidu nebo vůbec při výrobě kosmetiky a drogerie. Přibližně, když bude o jedné míň nebo víc, tak to určitě nevá. Tady je zase trichtýřek, aby se ti to dobře nalívalo. A normálně dolít vodou a na závěr protřepat. Můžeme ještě jednou poprosit ingredience. Alkohol, voda a esence jsme dali. A vlastně jsme říkali, že záleží, jakou koncentraci si kdo chce udělat, jak moc silný vlastně je ten čistič, kdo chce mít. Já ho vlastně běžně mám v koupelně, nejčastěji na záchodové prkínko třeba. Tak jo, prosím taky nechat kolovat. Mám tady další skupinu ingrediencí, mýdla. Používáte někdo doma tuhá mýdla? Na mytí nebo na úklid? Nebo obojí? Obojí. A jaká, jestli můžu zeptat? Olivový. Posílám. To je to nejběžnější olivové mýdlo, které seženete. Cena se pohybuje okolo 40 korun, 30 až 40, no. Těch mýdel je spousta na ten úklid. Většinou se setkáte s jílenem, ten měl teď docela boom, začali dělat nějaký i ekologický, i tekutý, i prací prášky a podobně. Mají to i dokonce v papírových krabičkách. Jelen používá palmový olej. Myslím, že teď jak udělali ten velký nějaký marketingový boom, takže tam mají nějaký certifikovaný. To už je vlastně na vaší spotřebitelské volbě, jak moc to chcete nebo nechcete podporovat. Další mýdla jsou určitě jádrová nebo žlučová. Žlučové mýdlo není veganské, je tam opravdu použitá, myslím, že kravská žluč. Nicméně říká se, že velmi dobrý na skvrny. Tady to olivové mýdlo je úplně nejběžnější, je hodně šetrný k prádlu, na druhou stranu příliš neodmašťuje, takže když si z něj budete chtít vyrobit to například, když se pustíte do výroby jaru, tak hodně zhoustne, nedělá žádné bublinky skoro a neodmašťuje. Je spíš takový pečující a šetrný, takže na praní prádla se třeba hodí. Pak mám tady mýdlo na praní, jmenuje se to opravdu mýdlo. Je to od Naturinky, což je firma, která dělá nějaká mýdla lisovaná za studena. Je přímo udělané tak, aby se dobře strouhalo, bylo měkký, docela hezky pění. Pokud někdo máte samozřejmě zkušenost s výrobou mýdel, tak mýdlo na praní a vůbec taková ta marsejská mýdla je většinou olivové mýdlo smíchané buď to s palmovým, anebo s kokosovým tukem. Vyrábí někdo mýdla? Ale tak, abyste jenom věděli, marsejské mýdlo jako to základní, co se vždycky používalo, je základ olivové plus palmový nebo kokosový tuk. Kdo používáte tuhá mýdla? Já mám doma, je to obrovské usnadnění pro mě na úklid všeho, mýdlovou vodu. Měly to pravděpodobně už naše babičky i prababičky. Všechny zbytky mýdel tam hážu, vždycky jenom doliju vodu.
Kdo doma nepoužíváte tuhá mýdla, i tak doporučuji mít jednu nádobu s mýdlovou vodou, třeba s nastruhaným mýdlem. Hodí se to hodně na dřevo. Naopak, když jdete do drogérky, chcete si pořídit cokoliv na dřevo, většinou najdete mýdlový čistič. A vám stačí obyčejná mýdlová voda. Jak na dřevěné podlahy, na poličky, i utírání prachu kdekoliv. Máte to takhle předpřipraveno. Já občas, když okolo toho jdu, tak to jenom takhle protřepu. Odleju si, když potřebuju, na mytí podlah do toho mopu. Když tak přidám, pokud to není dřevo, tak tam právě můžu přidat třeba ten ocet, pokud je to lino nebo dlažba, ale je to ten nejsnažší základ na mytí a utírání čehokoliv, ta mýdlová voda. Ještě mě vlastně k tomu mýdlu napadá jedna věc. Slečny se mě občas ptávají na workshopu, že by chtěli mít něco do záchodu, takový to, co tam visí, takový to, co spláchnete, tak to bublinkuje. A ptali se mě, vy doma nemáte bublinkovou modrou vodu v záchodu? A já říkám, no nemám, opravdu nemám doma bublinkovou modrou vodu v záchodu. A byly z toho jako, byla taková jako hodnotová věc, jako hodně se tomu divili. Nejsnažší je tam dát prostě kostičku mýdla do toho, co tam visí. A vlastně vám to udělá podobný efekt. Při každém spláchnutí se trošku odmyje a máte tam trošku těch bublinek. Další ingredience je ta prací soda. Říká se jí buď to lehčinná nebo kalcinovaná. Má podobné vlastnosti jako ta jedlá soda. To znamená, že změkčuje vodu, je to silný detergent. Řekla bych, že ještě silnější než ta jedlá soda. Bacha na vdechování nebo na vdechnutí, hodně dráždí sliznice. Víte, proč se používá na praní prádla soda? Změkčuje vodu. Dřív se pralo hlavně s těmi mýdly a dřív taky nebyla tak tvrdá voda. Vlastně ta prací soda je v základu běžně kupovaných všech prášků. Většina té látky je tam prací soda. Je to věc, kde kilo sody seženete třeba za 40-50 korun. Takže pak, když si představíte kilo kupovaného prášku, tak ta cena tomu úplně neodpovídá. Je tam samozřejmě spousta jiných látek i nastavování, aby to odpovídalo tomu množství a té ceně. Kdo z vás si vyrábí prášek z prací sody doma? Dobře, kdo si chce vyrobit prací prášek? Tak pojďte. Prací prášek vlastně vyrábíme úplně ten nejzákladnější a nejjednodušší, který máte za minutu. Smícháte kilo prací sody se 100 gramů mýdla. Tak, já tě poprosím, já mám tady zhruba asi 100-105 gramů mýdla, nastrouhat to. Jo, ono to má tu nádržku, takže to půjde dovnitř. Já ty mýdla často i kombinuju, že dávám třeba kousek tady toho mýdla na praní, kousek toho olivového. Nemusí to být jako striktně z jednoho. Kdo jste se pokoušel o sliz domácí nebo prací gel? Hezčí název. Nemáte s tím zkušenost. Je to podobné jako ten prací prášek, ale výhoda je to, že máte rozpuštěné ty látky předem. To znamená, že se vám nestane, že by vám to udělalo třeba fleky na prádle. Já patřím k té línější části, která to nastrouhá a prostě používá prášek, protože se mi nechce čekat na gel. Není to složitý, je tam jenom malinko jiný poměr ingrediencí. Nastrouháte 100 gramů mýdla, zalijete to horkou vodou, necháte celé mýdlo rozpustit, dáte tam zhruba 100-150 gramů sody a ono to začne houstnout. Vy to promícháváte mixérem, promixováváte. Často bývá zkušenost tím, že se někomu z toho oddělí ta gelová část od té vodní. Hodně záleží, jak tvrdou máte doma vodu. Myslím, že to stává při té tvrdší vodě. Takže doporučuji mít třeba destilovanou nebo převařenou. Jo, a to super. Já to vlastně jenom vyklopím z toho. Takže výhoda je toho, že ta soda už je rozpuštěná. U tady toho pracího prášku já dávám 2 lžíce na buben pračky a dávám to přímo do bubnu. Jedinou výjimku dělám u černého prádla, aby mi to právě nedělalo fleky, tak to dávám do té nádržky. A u černého prádla nikdy nenacpávám pračku celou.
mám vyzkoušeno, že pak mi to občas může dělat, zanechat bílý skvrny. Což se vám u toho gelu nestane. Výhoda gelu je taky to, že se ho můžete ovonět přímo rovnou ten samotný prací gel. Jo, to budeme sypat dlouho, já poprosím ještě o nůžky. Jestli máte nůžky, nebo nůž. Nebo nůž, super, děkuji. Děkuji. Děkuju, všechno. A teď vlastně jenom promíchat, aby to bylo nějak tak souměrně, rovnoměrně. Super. No a teď to pokusíme se přesypat do dvou nádob. Jo, trošku to může dráždit, no. U té sody opravdu pozor na tady to. Jsou lidi, kterým to nevadí, mě to třeba poměrně dost dráždí, takže to dělám nejčastěji u okna nebo někde venku, když je možnost. Možná tady trošku naděláme. Do tady toho vlastně už nikdy nedávám esence. Ty mám rozpuštěný v té aviváži. Tím, že je to sypká látka. Takže vlastně vždycky mám tu kombinaci pracího prášku a aviváže. Tohle na díl. Děkuji za držení. Zkusíme do druhé. Doma použijte nabíračku. Myslím, že tady bude ještě zbytek pro někoho, kdo bude chtít. Prosím. Dvě lžíce, takže tady to může být třeba na 7 praček, 8 cca. Beze slov, ano, je tvoje. Prosím. Je tady pak ještě zbytek. Když si máte někdo nádobu, tak klidně potom můžete si přijít pro prášek. Super. Teď se dostáváme k těm esencím. Jak to působí na pračku, ta soda? Mýdlo se sodou. Neskoušela jsem to zvlášť, ale slyšela jsem, že občas ta soda může jakoby zanášet tu pračku. Ale ta soda je v základu všech pracích prášků a proto je tam dobrý mít tu aviváž. Proto funguje dohromady ta kombinace pracího prášku a aviváže. Myslím octové aviváže. Proto je dobrý tam, i kdybyste použili jinou aviváž, doporučuji tam dát trošku toho octa do té nádržky na aviváž, na to propláchnutí nakonec, která právě odstraňuje ty zbytky toho prášku. Takže prášky můžou zanášet. Říká se, že prášky zanáší občas ty trubky nebo můžou to zanášet. Takže doporučuji k tomu přesně dávat to aviváž. Proto to jakoby funguje dohromady takhle. A jestli, odpovědejte.
Prací prášek nebo aby váš? Ten prací prášek, co jste tady teďka míchala, si to jako děje na všechny ty barvy prostě? Dávám to na všechno. A říkala jsem akorát, že tu výjimku dělám toho černého prádla, kdy to nedávám do bubnu, ale do té nádržky. Třeba na umělé látky a sportovní vybavení doporučuji mít ten gel, kde to je rozpuštěný předem. A tam bych to taky nedávala do bubnu pračky, protože ty jsou to takový ty lehčí syntetické látky, které občas třeba i vodě odolný, taky dávám do nádržky, anebo nejlépe ten sliz nebo ten gel, protože už to je předem rozpuštěný a je tam menší koncentrace té sody. A na waterproof, vodě odolné věci určitě používejte taky aveváž, teda octovou aveváž ocet. Občas ty spreje na třeba kožený boty nebo podobně, když chcete, aby byly vodě odolné, tak je taky na bázi octa. Takže taky doporučuji používat ocet na tady to. Ještě nějaký dotaz? Na TDT až na 30? Já peru skoro všechno třeba na 30, na 40. A dostaneme se ještě k dalším ingrediencím, který to různě bílí a aktivují. Peru na málo a nemám pocit, že by to pralo míň nebo víc. Jakože by to mělo nějaký jiný vlastnosti, přímo ten prací prášek. Jo, tak můžeme na esenciální oleje. Zvedněte ruku, kdo používá doma esenciální olej. Super. A jaký? Levandule, citronová tráva. Rozmarín, pomeranč. Má tam jednka, tea tree, super. To je dobrá škála. Co to vlastně je ten esenciální olej? Co v té lahvičce máme? Jo, je to v podstatě koncentrát. Je to jakoby koncentrovaná ta rostlina, bylina, květina nebo plod, ovoce. Destilát. To už je proces výroby a jedním z těch způsobů je destilace. Máme jakou destilační kolonu, do té zdířky dáme ty květy nebo to ovoce, tohle se to zapálí, projde to těma trubičkama, skondenzuje to, máme kapičku toho esenciálního oleje. Ještě jeden způsob výroby, a to je lisování. Víte, který plody nebo který květiny se můžou lisovat? Růže se zrovna destiluje. Ty, které mají hodně esenciálních váčků, nebo ty, které v sobě mají hodně těch esenciálních olejů. Levandule zrovna ne. Když to loupeme, tak to z toho stříká úplně. Citrusy, jo. To je skupina vlastně esenciálních olejů, nebo skupina těch plodů, které se lisují a mají to v té kůře. My to i vidíme. Citrusy jsou takový ty, co nám jdou nejrychlejš, nás osloví, ale taky nejrychlejš vyprchají. I z té kosmetiky, i z drogerie. Ale mají jednu dobrou vlastnost pro drogerku a to, že pomáhají odmašťovat, že odmašťují. Nejčastěji nám nejméně se rozpouští, takže když si vyrobíme jakýkoliv sprejíček, tak citrusy určitě zůstanou na povrchu, takže je dobrý to protřepávat, ale pomáhají nám odmašťovat. Takže když si dělám dezinfekční sprej, nebo když si dělám právě na ty okna podobně, tak tam můžu dát třeba kapičku citronu nebo pomeranče. A zároveň mají poměrně dobrou výtěžnost, protože tam je hodně právě, nebo mají hodně těch esencí v sobě, takže mají nižší cenu. Třeba právě ta růže, tam máme musí spotřebovat několik tun, aby jsme mohli dostat tu kapičku mililitr toho esenciálního oleje, zatímco u těch citrusů je ta výtěžnost poměrně dobrá, takže nás to ani na ten úklid nemrzí. Růže by nás mrzela, protože její cena jde do stovek a tisíců, pokud si chcem koupit 100%. Takže doporučuji citrusy na úklid. Ještě s čím nám můžou pomoct citrusy? Teda citrusy, esenciální oleje. Jo, kdo to řekl? Jo, děkuji.
dezinfikují. Každý trošku jinak, některé samozřejmě víc, některý míň, ale všechny do určité míry mají nějaké dezinfekční vlastnosti. To nejznámější a nejpoužívanější je samozřejmě T3čko. Tím, že je nejsilnější, tak když ho budeme používat stále, tak se na něj vytvoříme určitou toleranci nebo imunitu. Takže doporučuji třeba ho i ředit v něčem, v nějakém jiném oleji, v nějakém jiném tuku. A používat ho už ve chvíli opravdu, když vím, že už nic, že to je to nejsilnější, když už nic jiného mi třeba nezabírá. Takže zvolit třeba nějaký jiný, slabší, nějakou jinou alternativu a tady to mít schovaný, jako když už je úplně nejhůř. Já vám tady pošlu i jiné, abyste si očuchali, které jsou taky vhodné na úklid, mají poměrně dobrou výtěžnost, nebo ta jejich cena není tak vysoká a jsou dezinfekční. Já mám třeba moc ráda rozmarínu. Proti hmyzákům, taková prokrvující. A v čem byste ho teda ředila? Ředit to můžete. Není to rozpustné ve vodě. Dá se to ředit buď to v jakémkoliv oleji. Říká se občas i do mlíka nebo do medu. Můžete použít jakýkoliv rostlinný olej, aby tam byl ten tuk, na který se to naváže. Další věc je glycerin, v čem se to dá rozpouštět. Rostlinný glycerin, ten to taky rozpustí. A potom ještě vilínová voda. Ta má do určité míry taky schopnost to rozpouštět. Vilín, vilínová, witch hazel, hamamelis. Vilín, je to bylina, je to jako hydrolát, květová voda z vilínu. A to už je pak pro fanšmekry. Doporučuji prostě buď to olej, anebo ten glycerin, pokud to chcete do vody. Když použijete olej, musíte počítat s tím, že ten se zase nerozpustí ve vodě, takže záleží, co si chcete vyrobit. Takže na to nejsnadnější doporučuji buď to glycerin, anebo jakýkoliv jiný tuk. Ještě jsem vlastně neřekla takové bezpečnostní upozornění s těma esenciálníma olejema. Jak se právě říkali, je to silný koncentrát té byliny. Podporuje nějak imunitu, je dezinfekční. Samozřejmě ovlivňuje nás na několika úrovních, jak my to teda cítíme, takže ta vůně nás ovlivňuje. Samozřejmě vůně vyvolávají různé vzpomínky, emoce. Ale ovlivňuje nás i právě na té jak to říct, právě tím, že nám může podporovat nebo stabilizovat tu imunitu a může nás třeba, kdo je citlivější, i popálit. Proto se třeba rozpouští v tucích, takže když si chceme dát třeba bylinkovou koupel, tak aby nám to nezůstalo takové oko na hladině, tak právě vždycky to rozpustit. Nikdy si třeba nenakapat levanduly přímo na hladinu vody a vždycky to dopředu rozpustit něčem. Říká se, že jsou vlastně jediné dva esenciální oleje, které se dají použít přímo na kůži neředěné, a to je právě tea tree a levandule. My doporučujeme často i v tady tom případě ředit je právě v nějakém jiném tuku, než je na sebe dáte, protože když už použijete takhle silný koncentrát, tak už není nic víc, co potom použít. Vy se na to vytvoříte po nějaké době tu toleranci. A zrovna ta levandule a tea tree jsou ty nejběžnější, co lidi doma mají a už jsou trošku i přepoužívaný. Takže doporučuji hledat i jiné náhrady. Tady posílám ten pomeranč. Ještě k těm citrusům, kromě toho, že nám pomáhají v té drogerce odmašťovat, tak jsou takový svěží, podporují dobrou náladu často, nebo nějaký vnitřní dítě v nás, jsou takový ty veselý, hravý esence. Říká se, že pomeranč je taková rychlá radost, když si čuchnete. Další posílám šalvěj. Šalvěj máte určitě taky víc druhů. Tohle to je šalvěj lékařská. Má pár kontraindikací. Určitě není vhodná pro malé děti, pro těhotné. Hřebíček.
hodně kořeněná, taková zemitá, dřevitá vůně. Ta je třeba super v kombinaci se šalvějí do těch sáčků do bot. A pak poslední tady posílám eukalypt. Taky ho můžeme použít místo té trička jako dezinfekční. Určitě. Vlastně, když víte, že vlastně třeba dobrý na zuby, já si zprávě dělala na různé recepty, jako tím práškem třeba jako na čištění. To bylo právě, že víte psaný, jak nevím, jak je přesně nějaké jako podobě. A teď jsem přemýšlela nad tím, jestli esenciální olej, jdu vrát, jako kdyby, jaký do té pasty, že bude na zuby, co dávám jako kdyby do úst, anebo jestli je to, jako kdyby nevhodný. Dají se dát, určitě, ale zase ředěný. Někdo tady říkal, že soda má třeba abrazivní vlastnosti, dá se použít místo toho jíly, třeba do zubní pasty. To bývají často ty prášky jakoby na čištění zubů jílový. Já jsem třeba dělala, aby to nebylo tak silné, protože tady ten esenciální olej z hřebíčku, když ho tady ucítíte, je opravdu hodně silný. Pro někoho může být úplně jako silný iritant, až že ho třeba může úplně vadit. Podobně třeba jako ta šalvěj. Ne, pro každého to musí být jako vhodný. A řiďte se tím, co vám voní. Já jsem třeba z toho hřebíčku dělala macerát. Nadotila jsem si normálně hřebíček v moždíři a dala jsem ho do bioslunečnicového oleje a nechala jsem to. Vlastně ho mám ještě doteďka a občas ho používám na něco. Takže když to právě nechce člověk mít takhle koncentrovaný, tak si může použít třeba ten hřebíčkový macerát do té zubní pasty. To je taková ta slabší verze a tady toho bych použila třeba kapičku dvě a zase ředěný v nějakém jiném olej. Na ty zuby se třeba hodí kokosový olej. Protože je dezinfekční a bělý zuby do určitý míry, takže v něm třeba. Takže kombinací tady těch esenciálních olejů se vlastně můžete dobrat nějakého dezinfekčního sprejku. A ten si vyrobíme. Kdo z vás si chce vyrobit dezinfekční sprej? Tak pojďte, tady byla první. A uděláme přesně to složení s tím glycerinem a s vodou. Tak. Nalít vodu skoro až do plna klidně. Ať se tam ještě vejde troška glycerinu a ty esence. Klidně ještě trošičku, toho glycerinu tam přijde malinko. Do tady toho dáme třeba lžičku, kdybych měla nějaký větší množství, tak dám třeba lžíci. Tak můžeme malinko vrátit. Glycerin je, víte, jak vypadá glycerin? Je to taková hustá, nevýrazná látka. Já mám tady takový zbytek. Když tak dolijeme potom. A já tam takhle otočím a nechám dolít. Tak, já bych vás poprosila o šalvěj, jestli tam někde je, a pomeranč. Smyslila šalvěj, jo. Moc krát děkuju. Jo, to je rozmarína. Díky. Je zelená. Lávička. To si klidně ještě pošlete rozmarínu. Tak 10 kapek šalvě a 5 pomeranče. Takových sprejíčků na domácnosti si můžete navariovat spousty. Můžete si udělat třeba sprejček na dobrý spaní, třeba z levandulí. Trošku glycerinu to můžete rozpustit a mít to třeba u postele, nebo na osvěžení prádla, nebo do skříně.
Znáte to, když občas přijdete z nějakého podniku, dneska už se nekouří vevnitř, ale i tak občas cítíte sice čisté prádlo, ale může to být třeba opravdu z restaurace nebo něco, tak je dobrý mít nějakovýhle sprejček někde doma. Můžete si to opravdu navariovat, jak chcete. Ještě jednou, já vás patrně slyším. Takže já třeba používám to, že vezmu vyšší pod zavařovačky, dát tam trochu vody, nechat si to dát na připojení nebo na kamera, že to vlastně tak. Jo, určitě. Což je takový jako difuzér nebo taková aroma lampička na kamna. Můžete použít třeba i keramickou destičku nějakou, jako čistá keramika, nenalakovaná. Když na to nakapete esence, taky se dá dát na kamna nebo i do té vody. Ale v tom spreji je to třeba dobrý, já to používám i na ložní prádlo. Je to příjemný. Máte nějaký typ, do skříně nějakou vůničku? To asi záleží na tom, co zrovna vám voní. Ne, jak by, jak by že byste tam měla dát, to jsme zkoušeli, máte jako nějaký rámík na kabat, tak jsem nic, co by jako pohlicovalo, nebo provoňovalo. Prosím? Mýdlo. Já bych zkusila vyrobit zase něco podobného jako to do bot. Mít prostě trošku sody, do toho si nakapat třeba trošku víc, větší koncentraci esencí, který mi voní a který bych ráda měla v té skříni. Zavázat to a zavěsit to tam. Jako pohlcovač a zároveň jako nějaký osvěžovač. Jak ještě další věc, jak si vyrobit osvěžovací zase ze sody. Ve vodě rozpustíme lžíci sody, dáme tam esence a máte rozprašovač nebo jakový pohlcovač do vzduchu. Takže zase jinou koncentrací sody se doberete úplně něčemu jinému. Místo písku, kde máte hodně sody, málo vody, zase to obrátíte, máte hodně vody a jenom třeba lžíci sody do toho a esence. A máte z toho rozprašovač do vzduchu. Tam bych asi nedala, to bych asi třeba nedávala úplně na čisté prádlo nebo do skříně. Na to je vhodnější třeba ten glycerin, který to rozpustí, ty esence. Jo, a je vidět, že tam skoro nic nezůstalo. Občas ty citrusy malinko zůstalo na povrchu, tady se to rozpustilo krásně. Super. Voní? Klidně si přidej víc pomeranče, kdyby to bylo moc šalviový. Jo? Určitě. Já jsem si dneska koupila ten bavlněný sáček, jakože normálně, že se tak a do té skříně se dají dát asi normální bylinky a ono to provoní v klidku. A že celý člověk může ušit sám, anebo když se koupí nenabarvenou bavlnu, nebo konopí, nebo lén, nebo já nevím co, tak si může to a bylinky a to provoní. Levandule se vždycky dávala, že jo, do skříně takhle v sáčku. No. Jo. Děkuju. Klasika levandule do sáčku, taky to mám doma, někde v nějakém šuplíčku, jako s nějakým ponožkami nebo s něčím. Voní? Jo, super. Já bych to zase klidně poslala, ať se podíváte i na to, jak to vypadá rozpuštěné v tom glycerinu. Pak to slečně jenom vraťte. Naše, z kosmetiky, hrou. Esenciální olej a kvalita esenciálních olejů je podle mě kapitola sama o sobě obrovská a najdete o tom spousta aromaterapeutických článků a i sami aromaterapeuti se dohadují, který značky jsou vhodný, který nejsou. Já nejsem aromaterapeut, nevidím do toho úplně tolik. Pročucháte se trošičku k tomu? Třeba my jsme používali nějaké značky na začátku, které když dneska už jakoby ucítíme, tak víme, že to není úplně ono. Většinou by na tom esenciálním oleji mělo být napsáno český latinský název, původ, země původu, a že to je teda 100% a případně, když je ředěný, tak čím a kolika procenty. To třeba ředí se takové ty drahé esence, jako je růže, santal, heřmánek, jasmín. To jsou takové ty hodně drahé esence, kdy nám ten mililitr je opravdu hodně drahý, takže se dělá ředěný. Třeba 20% a nejčastěji se ředí třeba v jojobovém nebo v mandlovém oleji.
A my používáme řadu, kterou máme vlastní a je lacinější, je poměrně dostupná, takže ten pomeranč vás vyjde třeba ta lahvička na 80 korun. Zároveň, když uvidíte třeba někdy růže za 80 korun, tak rozhodně víte, že to není dobrá růže, kterou možná na ten úklid, ale není to třeba růže, kterou si budu chtít dát do kosmetiky na sebe. Takže se můžete orientovat i podle té ceny. A pak je tam nějaká důvěra k té značce, kterou už třeba znáte. Takže kvalita a je kde si pořizovat esenciální oleje velké téma na dlouho. Máte ještě k esenciálním olejům nějaký dotaz? Ano, určitě. A mně docela funguje, že to docela rychle regeneruje olivový olej, třeba bio olivový jako na obličej, když jdu úplně, když jsem koukala, jakože jo, tak jak to funguje a to, a říkala jsem si, jestli není nějaká česká verze nějakého takového oleje, který by byl funkční, ale jakože, že by se člověk tady mohl třeba i vyrobit někdy, nevím. Oleje, to byste museli mít list na výrobu olejů. Tam se většinou ty zrnka nebo pecky lisují. To už byste se opravdu museli pustit do výroby. Nejsnažší a nejdostupnější česká varianta je slunečnicový olej. Seženete lokální, lisovaný za studena v dobré kvalitě. Takže to je ta nejdostupnější verze a seženete už dobrý v jakémkoliv zdravé výživě. Dá se použít. Olivový olej je hodně hutný, takže není na všechny typy pleti úplně, ale určitě je výživný, trošku se vstřebává. Ta slunečnice se zase vstřebává velmi dobře, ale může vysušovat, takže bych možná doporučila kombinaci olivového a slunečnicového oleje, to by mohlo fungovat dobře. A jinak těch olejů v péči o pleť je spousta. Nejběžnější je třeba mandlový olej. Ten se velmi dobře vstřebává, nezanechává ten postit masnoty a můžete ho použít skoro místo krému. A když vlastně smícháte obyčejnou vodu, třeba spíš destilovanou nebo převařenou, dáte tam trošku oleje, můžete si dát případně i kapičku esence, tak máte dvoufázovou odličovací vodu, která vám směje řasenku a všechno. Takže těch olejů je určitě spousta, který se používají pro péči o celé tělo i o pleť, i o vlasy. Máte ještě dotaz? Tak já bych šla k další ingredienci. Kyselina citrónová. Používáte na něco? Vodní kámen. Bomby do záchodu. Šimivky do koupele. Ono má v podstatě v něčem podobné vlastnosti jako ten ocet, akorát, že nezapáchá a není tolik agresivní. Takže odstraňuje vodní kámen. Je to přírodní konzervant, kdo zná ze zavařování určitě. Odvápňuje. Do to prádlo nebo na to praní bych spíš použila ten ocet, ale třeba na odvápnění varné konvice, kde úplně nechcete mít octovou varnou konvici, tak se používá 2 čajové lžičky na 0,5 litru vody zhruba. A jinak, komu by vyloženě vadil ten ocet, tak ho můžete i navariovat tu kyselinou citrónu, nebo můžete to udělat alternativu s kyselinou citrónovou. Šumivky. Vyrábíte někdo šumivky? Jsou vždycky pevný nebo se občas rozsypou? Mně se občas rozsypou. Je taky. Je to rovnou recept na čištění záchoda. V tom říkáme WC bomby nebo šumivky do záchoda. Když děláte šumivky jako bath bombs do vany, tak je vlastně to složení nebo ten recept podobný. Dáváme 120 gramů jedlé sody a 80 gramů kyseliny citrónový. Smíchám dohromady a pak v nějakém takovémhle sprejku, kde mám třeba jenom trochu vody a esence, tak to takhle jemně postříkává. Malinko, aby mi to nevyšumělo. V rukavici hně tuto rukou, aby mi vznikl takový velký písek, který mi když mi začne držet v ruce, držet ten tvar, přestane se rozsypávat, tak vím, že mám hotovo. A dám to do nějakých silikonových formiček, nejčastěji na led, dám to do lednice a nechám to zatuhnout. Mám to zase v nějaké vzduchotěsné nádobě, protože to chytá vzdušnou vlhkost a proces čištění záchoda. Většinou to proleju 0,5 litrem octa, hodím tam 2 šumivky a nechám to vyšumět. Odvápňuje,
i zápach, nečistoty, všechno to udělá za mě tady to. Vyjde vám tady ten poměr, vám jde zhruba cca na 10-12 kostiček. Záleží, do jakého tvořítka to zase dáte. Nebo si můžete udělat třeba 5 velkých. A nebo rovnou dvojitý množství. Gramů jedlé sody a 80 gramů kyseliny citrónové. Když pak budete dělat ty šumivky do vany, tak je to hodně podobný, akorát, že místo kyseliny citrónové můžete použít sůl, třeba himalajskou nebo epsonskou sůl. Epsonská sůl má hodně minerálů v sobě hořčíku a střebává se i kůží, takže třeba pro sportovce nebo vůbec po sportu, nebo kdo trpíte na svalový křeče, tak je epsonská sůl super. Takže můžete smíchat tu jedlou sodu s tou epsonskou solí a zase postříkáváte, hněte rukou. Má to akorát tu nevýhodu, že občas, když dáte moc vody, tak vám to pak nedrží a rozsypává se to. Chce to trochu cviku a občas se to i rozsype. Každopádně tu funkci v tom záchodě to plní i tak, takže se mi občas stane, že mám takových větší hrudky a i tak to tam nasypu. Že vlastně nic se tomu jakoby nestane, akorát to nemá ten efekt té hezké kostičky, kterou tam hodím do záchoda. Je to zrovna asi možná jeden z nejsložitějších receptů z domácí drogerky si vyrobit čumivky do záchoda, ale zase výroba na 5-10 minut a je to poměrně hravý. Máte to jakoby pod rukama, uděláte si písek a dáte do tvořítek. Tak stejný efekt by mělo, když tam nasypu sodu a kyselinu citrónovou, ne? Mělo, tady máte ještě navíc ty esence a říkám, když to budete mít v té sypké podobě, má to ten stejný efekt, akorát to nemá prostě ty hezký kostičky, no. A my chceme mít ale kostičky do záchoda, nebo aspoň já chci mít WC bomby. Tak mám tady posledních pár ingrediencí. Nemám je tady sebou, ale jsou to ingredience, se kterými se poměrně běžně můžete setkat. Jedna je perkarbonát sodný. Slyšeli jste o něm už. Co to je? Bělidlo. Je to na bázi peroxidu, používá se na bílé prádlo. Já teď nevím přesnou koncentraci. Dává se ho tam trochu, možná jestli to je 50% toho výsledného produktu. Má jednu věc, musíte prát na 60 stupňů, aby se aktivoval. A pak je tady další látka, TAED, T-A-E-D, což je aktivátor toho perkarbonátu, aby vám to pralo a bělilo už třeba při 30-40 stupních. A tam se, myslím, dává koncentrace 5% toho výsledného produktu. Jsou takový ty modrý kuličky, se kterými se setkáte v těch pracích práci, nebo ty barevné kuličky vevnitř. Já peru i tak bílé prádlo bez toho, ale kdo byste si chtěl udělat zvlášť prací prášek na bílý, tak si můžete vlastně do tady toho prášku už jenom přidat ten perkarbonát a ten TAED. A myslím, že bez obalu už má TAED i jak na váhu, že mají oba dva, i perkarbonát, i TAED, že už si můžete jako si je pořídit na váhu. Pak mám tady otázku na vás. Co všechno? My jsme se tady bavili o věcech, že ne všechno tak dobře pění. A vlastně teď jsme tady neměli úplně nic pěnícího. Co všechno z přírodních látek pění? Prosím? Pivo? To nevím, jestli bych uklízela s pivem, to by pak lepilo. Ty mýdla, jo. Ty mýdla. Mýdlové ořechy, jo. Prali jste někdo s mýdlovými ořechy? Já to, má to mám takový pade na pade odezvy. Někdo říká, že to pere dobře, někdo říká, že vůbec. Já jsem to zkoušela, nemám nějak, že bych měla pocit, že bych měla super čisté prádlo potom. Můžete ale využít toho, že mají v sobě přírodní saponiny. Takže když je vyvaříte nebo uděláte vílu, tak máte takovou pěnivou vodu, kterou zase můžete použít na nějaký úklid nebo na něco, bude vám to zase trošku pěnit. Ten prášek je super, když někdo cestuje třeba. Na praní. Ale i na vlasy. Jo, říká se i na vlasy, že to může použít. Nemám s tím zkušenost, ale můžete zase využít tady ty vlastnosti čistící. A prášek jsem teda nikdy neskoušela, to je pravda. Jo, než ty samotné ořechy. Jo, můžu. Já jsem slyšela o mydlici lékařské, že se dřív používala, ale já to vůbec jakože nevím, jakože to mám hlavě jako informace, ale nevím o tom skoro nic. To je ta druhá rostlina nebo bylina.
je poměrně běžná, mydlice lékařská, taky má přírodní saponiny a zase můžete využít těch pěnících schopností udělat nějaký výluh nebo odvar z mydlice. Pak tady jsou ty mýdla samozřejmě, ty pění, některá víc, některá míň. To olivové jsem říkala, že skoro vůbec, naopak taková ta marisejská pění o trochu víc. A pak tady je taková kategorie přírodních tenzidů, což jsou vlastně ty přírodní pěnivý látky. Tohle je kokoglukosid, je ho tam trochu na dně, je to hustá, taková nevýrazná látka. A je to teda z kokosu nebo z kokosového oleje z glukózy, proto ten název. V dnešní době už jsou poměrně rozšířený a dostupný ty přírodní tenzidy. Myslím, že cena je okolo třeba 120 korun za těch 100 ml. Takže je to věc, kterou je super třeba znát, vědět, jak funguje. Asi to není úplně, že bych na tom založila svůj domácí úklid, protože by se mi to úplně nevyplatilo. Každopádně ten kokoglukosid má několik výhod a to je teda moc hezky pění, ale on i zvláčňuje a hydratuje a emulguje. To znamená, že třeba do sprchových gelů, šampónů na vlasy a podobně ho můžete využít. A používá se 10 až 20% toho výsledného produktu, toho kokoglukosidu. Za mě je to s ingrediencí víceméně všechno. I z těch hlavních výrobků. Nezmínila jsem ještě, myslím, tablety do myčky. Myčku sama nemám, ale je to taky další téma. Můžete si samozřejmě vyrobit něco podobně, jak ty šumivky do záchoda, do té myčky. Mám na to odezvy podobně, jak na ty mýdlové ořechy. Někdo říká, že mu to funguje, někdo říká, že mu to vůbec nefunguje. Je to asi prostor pro vaše testování a experimentování. Zase to založit třeba na nějaké sodě kyselně citronové a něčem dalším. Je ještě něco, co jsem z úklidu úplně nepokryla pro vás? Nebo nezmínila? Všechno víte jak uklízenovat. Já jsem i zjistila, že třeba úklid je pro některé lidi poměrně jako hodnotová věc, když se bavíme o nějakých právě olejících, že třeba je na něco dobrý. Ano? Je to nějaká péče o dřevo? Mýdlová voda. Mýdlová voda. Určitě. Jak jsem říkala, vlastně, když jdete do té drogerky a kupujete si něco na dřevo, je tam napsaný ve většině případů mýdlový čistič. A mýdlo není agresivní na dřevo a naopak se hodí. Je to to jediné a na to nejvhodnější na mytí dřeva, utírání prachu dřevěných poliček. Takže ten koncentrát té, nebo tu mýdlovou vodu, doma kterou vždycky jenom dolívám, tak používám přesně na tady to. A na ty podlahy bych ani nepoužívala nic jiného, protože by to mohlo být příliš agresivní na ně. A dokonce si přidávají i oleje do těch mýdlových čističů. Má mýdlový čistič s mandlovým olejem a podobně. Může tam dát i trošku toho olivového oleje třeba, nebo slunečnicového. Máte ještě nějaký dotázek? Tak já vám v tom případě moc krát děkuji. A ještě tady mám na rozebrání trošku toho pracího prášku, tak si přijďte někdo vzít. No super, tak jo. Tak v tom případě já vám děkuju.